Během svého studia v Bradavicích potkal Harry na škole řadu profesorů. My se ale vrátíme o pár let zpět a podíváme se na to, v jakých kolejích studovali sami učitelé. Dolores Umbridgeová. Začneme s tou pravděpodobně nejnáviděnější postavou v celém příběhu. Dolores se jako dítě rozmazlované svým kouzelnickým otcem v 11 letech vypravila do Bradavic, kde byla zařazena do Zmiozelu. Nikdy se ale nestala prefektkou nebo primuskou a Horácio Křiklan, který vedl Zmiozelskou kolej, o ní řekl, že ji považoval za pitomou ženskou, kterou nikdy neměl rád. Protože vy víte v hloubi duše, že si zasloužíte trest. Filius Kratiknot. Tento maličký profesor vedl v Bradavicích Havraspár, což nám i napovídá, že v této koleji byl mladý. I když měl spoustu jiných kvalit než je bystrost a také se stal například šampionem v soubojích, tak se moudrý klobouk v jeho 11 letech rozhodl, že ho zařadí do Havraspáru. Sibylla Trelawneyová. Věštba této čarodějky ovlivnila snad všechny kouzelníky ve Velké Británii. Sibylla byla jedna z mála kouzelníků, kteří měli vnitřní oko a dokázala tak věštit budoucnost. I když mohla během svého působení na pozici učitelky věštění působit poněkud excentricky, tak se jednalo o inteligentní ženu, kterou kdysi moudrý klobouk zařadil do Havraspáru. Severus Snape. Tohoto kouzelníka vám nemusím vůbec představovat, stejně jako kolej, do které chodil. Severus si byl jistý už před svým příjezdem, že patří do Zmiozelu a do něj se také dostal, což ho rozdělilo od Lily Evansové. Sirius také podotknul, že Snape znal ve svém prvním ročníku víc černé magie než většina studentů závěrečného 7. ročníku. Zlatoslav Lockhart. Těžko budeme hledat někoho sebestřednějšího a více neschopného učitele, než byl právě Lockhart. Jednal se o jediného kouzelnického syna své matky čarodějky a otce Mudly, což způsobilo, že jeho matka přehlížela své dvě motácké dcery. Tato pozornost Zlatoslava vychovala v tom, že je výjimečný, ale realita byla jiná. Tu zjistil v Bradavicích, kde o jeho osudu rozhodoval moudrý klobouk téměř 5 minut. Nakonec došel k závěru, že lepší než Zmiozel bude pro Lockharta Havraspár, ve kterém se k jeho překvapení nacházela řada studentů, kteří magii ovládali mnohem lépe než on. Rubeus Hagrid. Klíčník a šafář v Bradavicích a později i učitel péče o kouzelné tvory nikdy nedostudoval školu čar a kouzel. V jeho 3. ročníku byl totiž obviněn Tomem Redlem, že právě on zabil Uršulu Warrenovou a že monstrum, které terorizovalo Bradavice, byla jeho akromantule Aragog. Jaká je pravda, všichni víme, ale Hagridovi byla zlomena hůlka a byl vyloučen. Neskončil ale v Azkabanu, protože na přímluvu Albuse Brumbála, který věřil jeho nevině, se stal právě šafářem v Bradavicích. Kdyby ale dostudoval, tak by strávil 7 let v Nebelvíru, do kterého byl při svém příjezdu zařazen. Škola se musí postarat, aby stvůra, co zabila jejich dceru, už nežila. To nebyl on! Aragog nikoho nezabil! Minerva McGonagallová. U této ředitelky nebelvírské koleje je nám asi jasné, kam byla zařazena. Všechno ale nebylo tak jisté, když Minerva přijela v 11 letech poprvé do Bradavic. Moudrý klobouk se totiž rozhodoval 5,5 minuty mezi Havraspárem a Nebelvírem. Nakonec ale přece jen převládla odvážná stránka této čarodějky a Minerva skončila v Nebelvíru. Pomona Prýtová. Studium této čarodějky a Minervy McGonagallové se překrývalo o 2 roky a přátelství, které se mezi nimi v bradavických letech vytvořilo, vydrželo i po studiu. Jelikož se Pomona Prýtová stala později ředitelkou Mrzimorské koleje, tak i ona byla ve svých 11 letech zařazena právě do Mrzimoru. Quirinus Quirrell. Quirrell patřil mezi talentované studenty a v Bradavicích nejprve učil studia modlů. Vše se ale změnilo, když si dal roční pauzu a našel během ní Lorda Voldemorta. Následující rok pak učil obranu proti černé magii a snažil se najít způsob, jak pána zla přivést zpět ke své slávě. Ve svých bradavických letech nepatřil Quirrell jako většina Voldemortových následovníků do Zmiozelu, ale byl studentem Havraspáru. A kdo by vedle něj podezříval ubohého, koktavého profesora Quirrella? Barty Skrk mladší. Barty učil v Bradavicích převlečení za Alastora Moodyho. Nevíme, v jaké koleji byli tito 2 kouzelníci, ale u Skrka můžeme předpokládat, že patřil do Zmiozelu stejně jako většina kouzelníků, se kterými se znal. Severus Snape, Regulus Black a Lucius Malfoy. Remus Lupin. Remus jako malého pokousal vlkodlak Fenrirše do hřbet a tak nebylo vůbec jisté, jestli bude moct studovat v Bradavicích. To se ale podařilo díky Albusi Brumbálovi a Remus tak mohl být spolu s Jamesem Potterem a Sirusem Blackem v Nebelvíru. Sylvanus Kettleburn. Hagridův nástupce v péči o kouzelné tvory byl stejně jako Hagrid zapálený do svého předmětu. Dokonce až natolik, že ztratil 2,5 svých končetin. Když byl ale ještě student a měl všechny své ruce a nohy, tak byl zařazen moudrým kloboukem do Mrzimoru. Vám zase může moudrý klobouk poslat přívěšek s relikviemi smrti, pokud napíšete do komentáře jméno vašeho nejoblíbenějšího bradavického učitele. Nezapomeňte ani na odběr, aby vám vyhlášení a žádné další video neuniklo. Náš dlouholetý učitel péče o kouzelné tvory se rozhodl odejít na odpočinek, aby mohl více času věnovat zbývajícím končetinám. Albus Brumbál.
Video nemůžeme zakončit nikým jiným než učitelem obrany proti černé magii, přeměňování a i ředitelem Bradavic. Albus Brumbál patřil k těm nejlepším bradavickým studentům a do školy šel s předsudky kvůli pověsti svého otce, který napadl partičku mudlů, která zaútočila na jeho dceru. Albus ale neměl nenávist vůči mudlům a Moudrý klobouk ho poměrně snadně zařadil do Nebelvíru. Myslíte si, že tito učitelé jsou zařazeni správně? Nezapomeňte napsat svůj názor do komentáře a pokud vás zajímá, jaké všechny předměty se učily v Bradavicích, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.